První akcí v Josefově, organizovanou po covidových rozvolněních, byl tradiční turnaj ve čtyřhře. Jaké to je po nějaké takové době organizovat nějakou akci pro lidi? Tak je to ve své podstatě téměř stejné, ale ty lidi se potřebují společensky bavit, potřebují žít, potřebují se konečně nadechnout, takže přišli sem se podívat i spoluobčané a občerstvit se a zafandit těm svým oblíbencům tenisovým našim hvězdám. Jaké na to máte ohlasy? Ptal jste se už spoluobčanů, jak to vnímají, že to po tak dlouhé době může jít na nějakou akci? Ohlasy jsou skvělé, těšili se všichni na to, až se budou moct potkat. Samozřejmě za měsíc nebo za týden tady máme dětský den a za měsíc tady budou naše tradiční josefovské krové hody. Takže ty lidi se skutečně neskutečně těší na to, až se budou moct potkávat na těchto našich vyhlášených společenských akcích. V letošním roce se nám podařilo zrekonstruovat plochu. Vyměnili jsme sítě, takže jsme tomu dali trošku nový kabát a věřím, že to bude sloužit všem ku prospěchu a nikdo se nezraní. Je to o tom, že prostě se pár lidí sejde, zapinká si tenis, umí držet raketu, umí se trefit do míčku, tady se tady vytvoří dvojice a zahrají si sranda zápasy, udělají si žízeň, udělají si pěknou sobotu v parném počasí a potom se doma naleží v bazéně. Hráči však hru přesto pojali zodpovědně a snažili se ukázat svůj nejlepší výkon. Vy jste právě vylezla z hřiště, tak jaké jsou vaše pocity momentální? No, je to peklo. Je to peklo, je strašně horko a je to náročný. Bývá to tady jako hodně vypjatý, hlavně na finále. O nic nejde, ale všem o všechno jde. Dobře, a jak se vám dařilo vlastně? Vyhráli jste? Tak první zápas 6-0 a v druhém nás trochu potrápili 6-4. Hrozně jsme se na to všichni těšili, protože my jsme zvykli se tady jako družit skoro každý den, takže byla ta pauza dlouhá a očekávaný jako tady ten turnaj velice. A co další akce, těšíte se? Určitě, určitě. Ne všichni účastníci však hráli. Spousta lidí se prostě přišla podívat a popovídat si. Ty jsi říkala, že nejsi místní, tak odkud jsi a proč jsi tady? Já jsem z Dubňan a jsem tady, protože vlastně hraje můj strýc, bydlí tady, podpora rodiny a pobavit se na sluníčko trošku a užít si den. Josefov, já to beru jako taky druhý domov skoro, protože já tady za strýcem jezdím hodně často. Právě jak si říkal, místní tady jsou hrozně fajn, úplně jak taká menší, větší rodina. A jezdím sem hrozně ráda, vždycky, když můžu, tak tady jsou na všechny právě také akce, když teda teďka být nemohli. A zpátky tady být na nějaké zase akci, tak to také hezky budí to jako ty vzpomínky a je to fajn. Baví tě tenis? Ano, ale jenom se dívám radši. Pěkně. 30, 40. Tak jak už to u akcí pořádaných v Josefově bývá, i tady šlo primárně o setkání, pohodu a přátelskou atmosféru. Navíc po tak dlouhé době.